Ale já to dělám prostě z prdele, protože mě to baví a ten týpek vždycky mi stejně napíše, že jsem malý děcko. A třeba ten minulý Čech, který mu jsem psal, ať skočí z okna, tak z toho měl úplně prdel. Tak je dneska hodně submisivní, je to tak? Kdyby musíš tady ještě? Ne, proč není. No, postavu orky. Já bych si je strašně rád zahrál nagy, ale s nagama nikdy nevyhraju ten light. Tak já nevím, jako... Já jsem vždycky měl úplně mega velký value a nikdy se nevyhrál. Za nagy. Jo no. To zase tady jsou sami lidi, ještě jsem je nešel. To je fakt sami lidi, jo? Já nevím, proč někomu půjdu. Jsem nepostral. Jsem posral. Otevři okno, to je přírodní chlazení. Jo. Chlazení, no. Ještě, že jsem se díval znovu. Ne, protože to mě vykantroval. Když jsem ani Michael. No tak tohle nezabil. Jsem měl jít spolu nightmarky. Kdo tady má orky, je Matiš a Mani Clans? Nemaj, ne. Jak ty bys šel nightmarky, tak já jdu furt Ogrmach, já to bys se teď mačili. Oni mi trvali Inner Fire. Bys neštěl, no. Bys neštěl. Oni mi trvali Inner Fire, ještě, no tak. Do tohle bych šel nightmarky. To bych tě dal, podle mě. Kdybych šel full ogry. Ale kdybys nešel full ogry, kdybys nepostavil... Ale já jsem se díval, co jsi šel. Ale hodno se díval. Já jsem nepostavil nic do doby, dokud si nepostavil ty guly. Určitě no. No tak se kvůli nezazdám. V téhle hry, jestli chceš. Kdyby čeho nevyhrál, tak to je na hovno. Takový žid to vyhraje, vole. Oni mají Clans? Jak Clans? No oni mi zrušili ty papy. Kurva, jdu proti němu. Jo. Já jsem hodil buff. Kmeny. A jim to hned spadlo. Ha? Možná. Já nevím. Mika to asi nechápe. Já to chápu, ty debile. Nebuď tak toxic, vole. Jsi toxic. Všichni jste čuráci. Jsi toxic, ne ty osočuješ. Jsi toxic, ty kurvo. Máš pravdu, asi bych chtěl zabornovat, začneš si toxic. Chyněl má pravdu, teda jsem chtěl říct. Já si pamatuju, že jsem měl spolužáka na střední, který šel potom na výšku, ale vypadl. A on nikdy nechodil do nějakých sportovních kroužků a nějak se nebavil nikdy s nima a on nechápal zrovna tady tohle kritiku. Že on... To byli chtěl od cviků, než jsme po něm hodili míč a on mu spadl na zem, protože mu to přišel to jít hrák a on se byl tady mentálně v kůči. A opět to těžce zvládal, že se tam ale rozlečil, že jsme na něj zvídil od toho. Když to je jak anarchy teďka. Dobře, tady mám troubu na pokoji, přijde ke mně můj kámoš, který si tady chce ohřát pizzu a já mu řeknu, hej, mě strš to hezky do tepla, kde já do tý mám věc, která večer. A nechal, prostě třeba chyněla nemůže mutnout, když to sereš, jakože. Prostě, proč je takový... Tady na streamu, musí to slyšet. Jo. No teďka ano. Ale když nejsi na streamu, předtím jsi nebyl, že jsi jenom psal hovna. Teď můžu mítnout. Ale psal hovna, já jsem psal pravdu. No, ale že prostě... Mně se že někteří lidi prostě jako nepřijdu na jeho stream, když on nic nedělá ten stream, je v pohodě, ale nějakýho, s nějakým člověkem se nepohodl, tak nepřijdu na jeho stream, když on za to nemůže. Ale prostě...
Yes. To proč si ho prostě nemutneš a jdeš dál? Já taky nemám rád snapyho komunitu většinou, ale stejně chodím na jeho streamy. Když ty potkáš ve hře a píše úplně takový kokotiny. Já stejně chodím na jeho streamy, protože kvůli němu tam chodím, ne kvůli jeho debilním komunitám. Ne, jakož někteří lidi jsou v pohodě, ale někteří mě serou. A když se tam někdo s nikým nepohodnu, tak si ho, tak prostě ho ignoruju, než nepůjdu chodit na jeho streamy. Ne, tak až se s někým nepohodnu, tak ho budu ignorovat, než ho promiň. Jo, přesně tak. Jako správný kluk velký. Co tam představuješ tu armádu, ty krikové? To je tryhard. To je tryhard prostě. Myslím, že přicházím od diváka, přitom to ani nemůžu prostě, nemůžu to ovlivnit. Čím jak tam jednou toho mladýho gnoho, to je dopředu. Ne, v tomto okno se bojím vlkodlaku. Vlkodlaku. Jo, jo, na to je vlkodlaku, no. Já jsem si humanovi, když jde u toho. Když jde u ty kupírovače, ty demonecky. To je narve, to je to největší, takže musí dopředu. Už tady má generál, jo? Tak brzo, jo? Tak generály musí být, protože dávají patr. No ale, že on vzpomíná jenom generály. No, však to je nejvíc má taktika. Až tady spoustu jednotek, které mají různé interakce mezi sebou. Kámpy. Mě porazil, cože? Ale ve hře to funguje, takže postavíš generály a vyhraješ. Jak mohu říct, kakrinělače, endeti jsou silní? Já nevím, kdo to sebral, musím to je víc. Co ono? Jsem říkal, postavíš humany, postavíš generály a... Tak já se těším, až zítra bude turné a bude Undead Est, to je vůbec přijde ještě. Ne, on ještě nepřijde nikde. To nevím. Jo, prdel, on se to všechno točil na mě. Pak jsme bavili, jak vlastně ten turnaj bude probíhat, když se ho nebudeš účastnit, takže nebudeš na hře. No budu observer. Tak. A když potom přijde za tebou já a řeknu, že jsem vyhrál, a pak ti Laky řekne, že vyhrál, a pak ti Ripper řekne, že vyhrál. Ne, já budu observovat, se na to budu dívat, to budu streamovat. Co jsem tě mikro, takže jsi tady ten mě frděl, to by bavilo koukat, jak nikdo hraje. Protože nikdo koukat nebude, tak jdeme. Přesně tak. Čas na to nosmím, s mapami. OK. Jinak k jsem ti chtěl říct, že když tě sere Beren, tak si ho mítni a ignoruj ho. Mě sere, že... Ty nepřijdeš na můj stream, kdy já za to nemůžu, že Beren je kreten k tobě, nebo ty seš k němu, prostě se nepohodnete. A nemůžu to ovlivnit, zbytečně přicházím o diváky. Já prostě mutně a ignoruj ho. Můžeš sem chodit jak. And where did it lead you? Back to me? Jo. Já jsem nikdy to bylo neviděl tyhle Marvel filmy, takže mi to nic neříká. Takže asi mě to úplně nic neřekne, no. User disconnected from your channel. Ale... Já ti spadl. Já? A to byl Archa. Co? Ale jako... Já mám hosta? Či ještě jednou, teď se bát, nemusíš maximálně nějaké submisivní upírky. Nejvíce toxic taktiky zombie a necro. Dávám mu hosta, že Míko, kdo komu? Už kdo komu dává hosta? O čem se bavíme teďka? Kolik je ten turnaj, jdu si zahrát, v 6 začíná. Jakoby v 6 začíná ten turnaj samotný, ale já se pnu s tím někdy kolem 5, abyste se mohli připojit. Když normálně za bodíky, jeden bod to bude stát, aby se mohl připojit každý, bude... Ty si přihlásíš do turnaje, protože napíše tam svůj battle tag. Přesný je i s tím číslem, že jo? A prostě jenom... Půjdeš prostě hrát. To musí být tak úplně retardovaný složitý, jako? To není retardovaný složitý, prostě si na streamu vyjedeme přihlášku, abych prostě věděl, kdo tam přesně bude, že jo? Vyplním složenku, ale... Jako, kdybychom dali třeba dvě lobíčka, to by bylo tak super. Myslíš, že dáme 16 lidí, to by bylo celé optimisticky, že? Jo, jasně ne, to bylo 32, bude se to vysílat na TTNová, oni prostě řekli, jo. Že je to a budou všichni koukat na tohle. Přesně tak. To řekneš, co je to ten vlkodlak, až řekneš, co je to ten vlkodlak? Takhle je to těžký, když urážíš všechny v chatu a pak to vyhodíš, vidíš je ve videích, ale to je, to chápu. Ježišmarja, polečenlo. Počká, on někdo někdo kouká na videa, já myslím, že u té doby se dostal strike a už se mu to nezobrazuje, tak
No já jsem dostal strike, no a bohužel mi to nezrušili, takže mám, nemám zpeněžení. Tak dva roky to vydalo, jak jsme tam chtěli ty těžka vyšlo. To v prdeli, no asi se začal, že mluví kanál, nebo já nevím. Ok, díky, a máš po prdeli? Asi bych, asi, já jsem plánoval udělat výkřičník turnaj, že to by tam byly informace, ale zapomněl jsem na to. Dobrá, já možná do příště. Nějaký jiný turnaj. Já nemám břičený dřevo, já nemám nic, já jsem úplně v prdeli. Jde to vidět, Miko. Jinak teď vidíš, až je Andy, jsou úplně inflet, protože já jsem úplně v prdeli. Já jsem nezabil nic skoro. No a ještě prohráváš platonu, ale... No, dobře. To taky no, je tak. Andy Kohaska máš po prdeli. Počkej, jak jakože máš po prdeli, jakože Andy Kohaska se... Tak Andy Kohaska se může taky zúčastnit, ale ten asi nemá Oregon, ne? Nebo má? Já bych dal přihlášku jen za dono, přesně tak. To koron minimálně, abyste se mohl přihlásit do turnaje. Starého budu mít s tím týž, no. Nebo dát suba, když suba můžete dát přihlášit do turnaje, no, přesně tak. Ke svým mámě, okranulý kabelku, skrytáno peněženku, platební kartu, zaplatí se vás karty. Ty se týden budeš zavřený ve sklepě bez žádná, ale budeš dělat karty. Jo. Tak jsem to udělal. Ještě? Ještě jednou, ty jsi ukradl peněženku mámu, která ukradl mám. Ukradl jsem peněženku mámu. No co jsi dostal strike? Za videa z Warcraftu, která, za mapu, která se jmenovala School Shooting. Za to jsem dostal strike, že prý jsem teroristická organizace. To podporuje nás ve školách. To je dobrý, dobrý joke, jo. Taky jsme tam střelili černoky, ano, to řeklo, že to je násilí ve školách, jo. Ne, tak nejenom černoky, dětská hlavně, že jo, ve školách. Ale ty lesby si to zasloužili, byli. Jo. Přesně to. Zadano a někteří nemají ani suba. Jo no, zmrdy. Kde máte suby? Hrozný fakt. Já už suba dál jsem čistý, přesně tak. Kdyby se očistil. Tento z tohoto hříchu. Dejte suba a kupte si odpustek, očistí vás to od hříchu. Takhle ty bys to měl udělat, protože ty jsi hřích sám. A já si platím asi 5 subů měsíčně, jo, to je docela dost, no. I když zase to jsou 4 dolary, to je třeba 20 dolarů, to je 800 korun za sobě, je docela dost, no. Mi včera přestalo jet chlazení na PC a v pondělí jdu do servisu. Jo, takhle. To je špatný, no. Mě furt PC funguje, já jsem ani nečistil nic, protože 5 let už ho mám, více jak 5 let a furt jde v pohodě. Ale už bych jako chtěl nový komp, no. S novýma grafickýma procesorama a kartama. Grafickýma... Já mám rozhodné řešení s tím. Kartama a procesorama. Když ti máma říká, ať si musí hrát ver, máš to bez krásný kompů, tak jsem dor, že? Jo. Ver a mě je Já tě varoval, že to stane. Stejně jako s tou mapou na N. Varoval, a tak to se stalo už dávno, to už je 2 roky třeba. To se ještě absolutně neřešilo, nic takovýho. Jo, no. To ještě na OnlyFans dali ty, na hipotky se hrát. Ty tam už nedají, daj, ne? Ne, nesmíš. Jak to? To no, oni tam posílají, ale... To změnili, ne, zase znova, že už to můžeš zase. Já nevím, Míšu, já ho nemám pocený. A jo, sakra. Ne, to já... nedostatek zásadní brané, tohle. Já schodím u Avaldrady, tam se tam píšou tím kole. To je zásadní nedostatek brané, to bys měl změnit. Jo, no. Já jdu proti růžovému. Ani modi nemají suba, tak repare má s kozolavem. Jenom Enrico nemá. Ale měl to nevadí. By to napravit. Aspoň je důkaz, že nemusíš mít nemusíš mě podplatit, abys měl moda. Nebo aby ses někam dostal.
Rise of Naga mapa je v pohodě. Rise of Naga, to je taková mapa, jo. Rise of Naga. Byla mapa, kde jedni hráli se tam ty, jedni za policajty, jo jo. Mapa, kde... To je, jo, ne, to se jmenovalo Revenge of the N-word. A já bych Mikl, teďka všichni hrál to GTAčko a my jsme hráli předtím, my jsme byli cool. Jo, my jsme hráli GTAčko Warcraftu, no to je teprve. To je teprve cool věc. We played GTA roleplay before it was cool. To bylo v podstatě takový GTA roleplay, akorát ve Warcraftu. A my se nejvíc líbilo, jak tam byly ty N-word a šli. A znásilňovali tam tu hoštu a dostali do tajíčka. Jo, to znásilňovali. Ano, jak vykrádal tu banku, to bylo co dobrý heist. Ten heist prostě, to bylo fakt dobrý. Dobře udělaný to bylo. To bych si někdy zahrál, ale nevím, jestli to... Kdyby to šlo. Ano, úplně, startujeme novou hru, kde neřekneš jak, ty to zapneš. Jo, jo. Teď takový ten člověk, co přijde novej a že vyhrajete Warcrafty a teď pojď tam znásilňuješ tu žensko. Ale o prodávání trochu v té škole. Naka proti elfům? Jo jo. Elfové chytají nagy, no. Tady je tam jako největší pobal, že si tam koupil jako vrtulník, jako ten policajt jich dal si. A oni si mohli koupit bazuku. Jo jo. Který jsme tak na ulici bazuky. A za ty N-wordy jsem nic nedostal, že ani se, jak jsem to ale smazal před radši pro jistotu. Hlavně kvůli tomu slovu, ne kvůli tomu contentu, ale kvůli tomu slovu, tam bylo to N-word. To zlé N-word slovo, no. Měká vlastně teda ty Starcrafty. Jako... Můžem někdy, no. Dát Starcrafty. Třeba příští pátek? Zítra bude turnaj v turnamentech, ale mimochodem, zase to zmiňuji, ale jako můžem třeba příští pátek dát Starcrafty, a to někdo přijde, ale nevím, no. Nevím, jestli to někdo hrál, protože předtím jsem měl Blade a Saurona a tak dále a Radka a spoustu dalších a teďka nevím, jestli někdo hraje Starcraft ještě. Ještě já už zkusím jet Nightmarky. Sauron, Radek, Blade, jo, tak budu hrát ještě tak to nevím, si s ním seknul. Ještě aj Petr. Jo, Petr. A ještě aj Lucky. Tak do toho, to je jediný člověk, do kterého bych nechtěl hrát žádný RTS-ko. Jo, jo. Petr ve to skenil, to by byl duel, bych si ano, díval. Ona sejmo. Já jsem to viděl. Jo. No, on, no, neviděl, ale to slovo, to nevím. Nevím, jestli to bylo nejmoc, když to tam udělal teďka, ale... Tam si to dám. Lifestealujte, regenerujte. Lucky padl. Press F. Je to droplo? Press F. Aha, já mám potom tady si kvín. Já si říkám, proč nemůžu altabovat. No, ne altaboj, no. Ale nestíhám psát na mobilu, tak jdi do píče. Když se bude hrát třeba někdy, a nejvíc podůže. Jo? Ne, to asi nedám, shit. Mám malou nightmarek ještě. Ty vole, já jsem pak nafidil toho Jakuba, no. Myslím, že... Já vydal takový podmínky. Když bude hrát 4 a potom... Já bych zabanoval Andery, protože tak musí zle. A každou hru si dát jinou rasu. Že? Ještě jednou? Když se bude hrát 4, podle toho, jak skončíš, tak máš body. Jo. A... Každou hru musíš mít jinou rasu. O, to by nebylo špatný, no. Já se bude 2 hodiny dívat na to, jak my hrajeme v Blatu, no. Jo, jo. Ale tak změna chvilku, no. Bola, já zrovna vyhrál. Já si myslím, že Maxi Pěsek by si taky zasloužil moda, je to dlouho a přátelsky takový strejda. Strejda. Možná časem, ale si nemůžu být čekní moderátora. Já jsem podmínal, nebo můžou? Tady bych měl na streamu každého moderátora, že kdyby někdo přišel, úplně nový člověk, tak bych ho netkral moderátora. To byl unikátní stream docela, že jo? Že každý by byl moderátor, prostě úplně každý. To byl zase randa. To je takový experiment sociální, by byl. Content Guardian, jo, čtení velkých zpráv.
informování lidí, content na ty vole, gameplay volka, učení, content amuzant, kozy, content mika, dám ti moda. Jo, všichni moda. Ne, ahoj, já jsem Mika, tohle je můj kanál, tady máš moda. Přesně to. Možná ještě jsem dost, klidně. Ale zde, jako jsem chodil už hodně dlouho, jakože třeba už a pravidelně a často docela, jakože už měsíce, tak jsem chtěl odměnit. Ty jsi úplná piče. A ještě jsem, ještě musím naučit no, jak se dělají ty sázky asi. Jo, chtělo by to tam víc těch debilních sázek, jak chci v chatu vidět, jak tam někdo píše, že ztratil 20 litrů a že ten stream úplná kokotina, že to vypíná. Jo. Mezitím Battlefield invite hero and friend, takový to má label, má invite přátel. Na invite přátel, protože jedna frakce měla logo bílé N. What the fuck? Invite hero and friend. Tak, takhle tam je něco napsaného, jo. Tak když se snad najdou, doufajme až. Doufat, no. Jako tam bylo písmeno velké N. Hala, klidně mu to přenechám, protože to bylo spravedlý, já jsem jenom malé pivo pejsek. Malé pivo pejsek, jo. Jo, a zabanoval bych Undeady, jsou strašně useless. Aby je nikdo nehrál, protože aby se nikdo nenabědil. Jo, Miko. Jakby X3 budou úplně useless teďka, no. Ne, tak oni jsou useless, protože potřebuješ nějak nastakovat ty goldy, abys měl víc nightmarek. To se těžko dělá, no. A to, že mi to droplo mě sere, když jsem teďka vyhrál bez toho, abych něco postavil do Jakuba. No vyhrál jsi, no. To je za joke, vole. Chceš říct, proč jsi vyhrál? Protože jsem lepší hráč, no ani jsem nic neudělal. Protože tam má full generaly a ty máš major. Aha, už to chápu. Jo, nejde full general, jo. Jo, nejde full general, ale ty má prostě tank, mage. Jo, no. No, Lucky to prostě staví prostě jako smart, no, nedá se nic. Smart? Ní smart? Ní like math? Já nechápu, jak Maxi Basic může vyhrát. My ho necháváme vyhrát. Jo, on čel proti Miko, jo, tak to by vyhrál každý. Undeady useless. Je no. Jsme ho nechali vyhrát. Já jsem se to schválně vzal, abych potvrdil Finlovi, že Undeady šlo být. A to ani není tím schválně, já prostě stavím, jak bych se to měl stavět a nedávám to. Aha, Miko, podle jakého možná jsem nemusel ještě přesvičnout na nightmarky, ale i kdybych je na ně nesvičnul, tak se ně nedám, protože... Nevím, jak to je podát, no. Možná s normálníma nedám, abych to dal líp, ale stejně bych to nějak jako nedával extrémně dobře. Akorát mám větší value než ten žlutý, což je docela zajímavé, že na to, že vyhrál. Takže tak šetří Lambert od prvního kola jak největší noob. Proč mu aktou ty jednotky na tom midu? Nemají range na to, aby tam šli. Či já mu napíš, já vím proč pořád, protože nemám upgrade nuté Amnery, už to chápu. Jo, ale má odpověď na všechno, to bych se měl zeptat úplně, proč se rozpadá jádro uranu, prosím, aby to povíš tajně. Ale vole, ty jsi prostě to, tak jsem ti řekl, proč tam nejdou, co máš za problém, kámo. Právě, ale ty víš odpověď na všechno, co nevím. Já tě potřebuji na té škole, ty tam... Počkej, jo vlastně, já jsem sám. Jsou kokot. Já jsem myslel, že Orquest, to je jedno, to nikdo neviděl. To je to bylo. Já jsem si na upgrade Amnery, proto to nedávám. Jo, Miko. Bych si se chcel, kdyby to misklipnul a upnul elfy. Jo. Jsem měl sot undead, undead. Potřebuji dvě ruky na klávesnici. Ty co? A tady jím, ale nebo nezral. Potřebuji dvě ruce na klávesnici, abych to celý zrušil a postavil znovu.
No, tak moje rada je těch 20 sekund nepapej. A nejdřív to postav a pak můžeš jíst. Jo, 9 sekund. Dobrý. Ukaž, kdo je největší pejsek. Max se pejsek to dává, no, ale nevím, jestli to stává. Ty to vyhraje. Bude velký konkurent Jakub se svýma generálama a velký konkurent Lucky, který vlastně odpadl, takže nebude konkurent. Ale... No. Víš, tak bude komentovat ten turnaj. Nebudeš komentovat ten turnaj, že ne? Tak nebudu komentovat ten turnaj. Ne, nebudeš tak komentovat. Jo, hej. Tak to se zachčím, jestli takhle bych tam bude komentovat ten turnaj. Tak to se možná actually budu snažit. Jo. Chci snažit, abys ukázal všem divákům. Na naší relace, tyjo, televizní, abys... ukázal ten gameplay. Tak já všechny podplatím. Dobře. Hlavně Berena. Podplatíš, aby tě jako vyhráli, jo, nechali. No. Zaplacení herci, jak v mém týmu. Jo. A já se nechám uplatit jenom orálním sexem, ale jenom s holkou. Dobré, beru. Takže si nasaď paruku, jo? OK, no. Nasaď si paruku, nejsi líčení? Teď prvé, já jsem úplně katolický kněz a nemůžu mít před studem a nemůžu mít před studem. Hej, jako, no to je jedno. Co? To je jedno, kámo. Ani. Je. Ani. Tak ten růžovej? Ty vole, to je frajer. Ten lípnul v prvním kolem a ten nepostavil ani v prvním kole snad. No, ale taky, ty se jako od toho odvracíš, ale to je to pravda. To. To tohle, jako to tady děláš, nějak se lípnul, nějaký kariéra, to je to. No, mi to je jedno, tak čiju. My nedáme lolko. Já si dám jídlo asi za chvíli. Já jsem žral jenom pendreky, tyjo, dneska. Jo, jo, to je dobré jídlo. Jo, no. Vypadáš takový vyschlej úplně. To řekl gej, co šel do gejbaru. Ale... Tyto pendreky jsem nežral. Teďka nestříhá už jen 12 minut. Než přijde Mikova mama a pošle nás spát. Přesně tak. Jo, přijde Mikova máma, že tomu ať to vypne, protože hrát lolko s tobou do rána. Jo. Asi, a ještě ráno, po těch vole pěti prohrách v řadě, prostě úplně, ne, já tady bych vypnul, já musím jedno vyhrát, ale musím to vyhrát. Přesně tak, no to jsem já. Ne, to za prvé vole, tam už ten některý vole zaspí, tam jde na invite, tam se přišel vole, to je 15 vole, dvátku vás, to musím dobu vajta a už. A říkám, ne, to nešlete, že to vyhrájeme, to vyhrájeme. Jo. Nikdy nesradím hru, mám jeden kill, toho na to půl a 15 kill. Mě je jedno, že ta hra je jedna věc, to je tam prostě nebude. Prostě tak, musím se dát na V9, prostě když to zkusím, tak nevyhrám nic. Mě je to, že hraje proti Kasadinovi s 20 kg a na to půl kill a vole s 50 kg, vole Kindred, Jin, vole Aphelios, osajumi, ne? Hrajem dál. Jako když máš jenom o 30 her míň jak já. Jo, ty? Brand teda? Ne ty, Miko, máš o 30 her jenom míň jak já. Ty máš 3 zabanované účty, jak si hrát, tak je to jasný. Ty čuráku. Co to veleš? Počkej, ale to je true, počkej, tak na kolik mám na tomhle, tam mám tak 20. Je to malé, že je nefér, tady tohle Lucky říká, když jak, vlastně, jak tam máš ty bany, tak... Ale to není pravda. Že nemáš bany. Tak... To není, na, no. Na tomhle jednom zabanované mám jenom 30 a... Na tomhle tom jsem nehrál ani. Tady už mám dlouho ban. Hej, ale já nemám účet, aby byl větší level jak 80. A já jsem, nevím, jestli jste viděli moje poslední dvě hry, jsem hrál s nějakým streamerem a... Měl jsem tam mástra, byl jsem mástra, který měl úplně mega killu, ale já jsem nedokázal potáhat, oni byli tak špatní. Jakože, že byli špatní ti, co mají... Že byli špatní ti, co mají malý level, to chápu, ale že byl špatný týpek, co má větší level než já.
To jsem nepochopil. A protože hrál Malphite a vůbec nechápal, co se děje, on tam chodil na radu. Učka ani nedal účko prostě. On to mohl dát účko do targetu, on odběhl pryč od něj. Prostě aby ho to úplně nechápal, protože to děje. Já jsem těm jako asi neříkal, že když se ožeru, tak jsem úplně 10krát lepší mechanický hráč, ale mám úplně všechny ostatní fíči. Jo. Takže už nehraješ dva, jo. Ten třeba akrý, nechceš. Takový akrý bere, ne? No, jasně akrý, no. Ale kdybych byl akrý, tak prohraju do Lakyho a pak řeknu, jo, on je semi-profi, vole, asi je stále. Ne, ty řekneš, ježiš, podal jsem do Silvera, ty, ale jsem ožeraný. Ale používá ten druhý flame, který se využívá k tomu, když už nejsi malý děcko a umíš odrátit pozornost sám od sebe. Tak prostě řekneš, že ten týpek je úplně největší frajer na světě. A to jsem taky Lakymu řekl, když mi rozjel. A nebo jsem se mohl rozbrečet když a rozbrečet pryč. Když Mika hraje lolko a konečně ve 3 hodiny ráno vyhraje a slyší rodiče, jak mu tleskej z jejich ložní snad. Ale to vtip, to je fakt, co se... Jakože jsem tam tak řval, jo, že se mi probudil, už mi tleskají, jo. Tak můžu konečně jít spát. Já si myslím, že Mikovi rodiče udělali jeho kamzory. Ráně mi to přišlo vtipné. Sorry. Proč jsem proti Lucky, počkej, vlastně Lucky je mrtvý, víc. Podle mě zničí tak, ale... Podle mě zabije tak, si mají ograma. Čekuj. Ej, já se chci uspíchy reálně. To je tajnou věc, kterou jste nevěděli. On je to úplně strašně pohrával se mnou, teda prohrával mi vždycky. Kdo? Vyhrál mi tu hru, kdy dostal na topu a to je tam na to dávání mrtky. To bylo by úplně, jo, vyhrál se úplně. Kdo tě nadával? Ne, ty to byl. Test? Ne, ty. Kdo já? Ty dostali to úplně, jsem dostal breakdown. Jak ti nadával, tobě? Ne, mě ne, jim. Jo, jim. Jak si říkal, já chci taky vole vyhrát jako potahanej. Jo, jo. Dál a prohrál, že je to ty. To bylo close, ale ten fight. Kuda, že jsem mu nadal. Přesně tak, když jsem konečně jednou prohrál, když jsem to nedával na lince a vyhrál jsem, tak jsem konečně si to užil. Jako stejně tím mají to úplně tři... set her předtím, no. Jako já viděl ten lustrik a bylo to celkem fady, no. No, no. To je prostě, když hraješ s Barenem, prostě nemá nikdo pozitivní. Ne, to je prostě, když máš napíšu botlane. Každou hru, prostě moje botlane, když ne na inti, tak je to zázrak. Než když to vyhraje, když ne na inti jenom, tak je to zázrak. Ne, ale ty jsi to nepochopil, my jsme měli v týmu na my. A já jsem přelel. A prostě můj jungler, tam prostě vůbec nebyl, od té doby, když mi tam hodil Heralda a umřel, jo, zadal mi jak krála. Pak mi tam došel ještě jednou, a to nevíš, že dal kill a šel mu prost Drake Goldy. A tohle udělal můj jungler na topu. A můj support psal, že mi tam bude neskutečně kempil nebo co, a že... Jo. Yeah. Tam byl úplně vstřej. Jo, on tam přišel a sebral mi asi tak... Nejlepší bylo jak mě flamily. A ještě mi tam pustil Canon Wave, který už na to úplně sám. Nejlepší bylo jak mě flamily, já jsem byl 10-3 a mě flamily za to, že jsem to nepotáhl, nebo ne, co flamily. Nepotáhl. Jo. Normálně pod lane byl 4-14 a psali tam úplně nějaký hovadě. Jo. A to bylo fakt divný. Úplně to tam na mě, že jsem o 2 levely down a že mám to je strašně málo CS. Mezi tím, co enemy to play recipe, bez problémů farmil a já tak cípala to enemy AD a potom, co jsem tam byl vyfajtěný a měl jsem zkažený KDA, tak to tam jde, protože jim dolal. Co ten to úplně nebyl úplně úplně ten jejich a nechápu, vytěžovali. Já úplně nesnáším těchto botlane hráče, protože oni hrají v rangě na intro, pak se uvodí úplně celý hrál, to dostane celý one shot a oni se pak napíšte, že se smachají, Já jsem husky pejsek, ty jsi husky, jo? Já jsem to dal, jo? A dal i tohle. Jak se Mika dostal do finále, mi řekni. Jsem nejlepší hráč na světě, já nedu. Já nemrci, jsou a nedí jsou broka, tak nemám pravdu. Asi jo, no. Protože porazil Lídra a potom porazil... Porazil Idiota. Takže tebe a po Lídra, mám Shredu. Máš Shredu, Lucky, tebe a Lídra, no, Idiota a Lídra. Výborně, porazil tě, když jsi usvět 20 000 hlavy. Ano, Idiota a Lídra, no. Proč to vlastně chci, Lucky? Mohl hrát. Jo, proč to líhnu, no. Ježišmarja, Lucky, proč to líhnu. Proč to líhnu, Lucky? Hej ty zasané, děcko držu tu zvuk, tak velež ho. Toxic komunita, ho. Dobře, Aki. Toxic komunita, ho. Jo, no. Proč jsem ti hodně vždycky broken, když nehraju já? Ach jo, no, proč,
Už nechci na takovou pravdu vlastně, to je hrozný. Stejně vyhrám. A měl prostě pravdu, já nevím. I tohle byla tak free lobby, vole. Ano. A on to prostě se do finále dostane nějaký Mika. Který má 48% vyhrej. Nená se nic. No ale tady vyhráš, to má. I mě ale Mika nedala, to jsem toho měl. On tě rozjebal jako včera tvojí mámu, haha, holky, haha. To jo, já ti rozjebu grinky, dupče. To si vždycky tak, když to řekne někdo jiný než já. Jo. Já nevím, jestli dám tohle. Maxi pejska. Ten je na mě asi moc velký. Ten to je tam vlkolak s ním vlkolačím pijem, jak říkal. To nedám, no, mám moc velký balíu. Mám moc velký pí, prostě, nedá si nic. Tak si. Jo, vyhrál to. Takhle vyhraješ ten turnaj a bude z tebe šampion. No takhle určitě Maxi Pejsek nevyhraje. Takhle si to natrénoval Maxi Pejsek a už teď to vyhraje.